Takže čau, my jsme kluci z Hradce, včera jsme postoupili do stříbrné skupiny a nejvíc se nám povedl zápas s Libercem, který jsme vyhráli 1-0 a celou dobu jsme tlačili a hráli jsme dobře. No tak asi nejlepšího góla mám tady předat tady Danimu Havilovi. Ne, no, jo. Dal jsem. No, tak a chtěli bychom dopadnout co nejlíp a zatím se nám v tom daří, takže jsme docela spokojení. Co je Černobílý vás?